kapitola 0 až 20a, strana 8, cvičení 2. Přečteme si zadání. Spočítej a napiš. Budeme počítat rozklady, tak se podívám na první. 16 rozložím na 10 a 6. Podívám se na rozklad pod ním. 16 rozložím na 6 a... A tady použij znalost z dominových karet. To se dá jenom otočit na 6 plus 10. Zkusíme druhý sloupeček. 18 rozložím na 10 plus 8, ale 18 mohu rozložit také na 8 plus 10. 17, 10 plus 7. 17, 7 plus 10. 20 rozložím na 10 plus 10. Takže když to otočím, tak to je to samé. 10 plus 10. No a už jsem skoro na konci, tak to doděláme. 19. 10 plus 9 a 19 9 plus 10 jednoduché to zvládnete